nové tvářičky, ale vědomě stejné. Možná na úvod pár slov pro ty nové tvářičky, než se podíváme úvodní části na vaše otázky a odpovědi a potom se zaměříme na praxi. Jdeme na Romka a na Marcelu. Dost dobře by se taky mohlo říct, Romek a Marcela jde na vás. Jak je rozdíl mezi tím? Obojí jsou jenom protichůdné pohledy. Pravda je zase někde tam uprostřed. V tom těžišti. Ani nejdete na Romka, na Marcelu, my nejdeme na vás, ale v podstatě, i když se zdají ty těla opravdu, každé je rozdílné, vypadá trošičku jinak, jména jsou rozdílná, aby šlo vlastně nějak fungovat v tom projeveném světě, ale to, co to tělo oživuje, to je jedno jediné. Je to vědomí, v těle pozorovatel, ta kapička, a to je nám všem naprosto totožné. To je to jediné, co tady vlastně všechno oživuje. Tak kdo na koho chodí? Kdo na koho chodí? Ne, jenom pozorovatel se setkává stále sám se sebou. Je to tak? Sám se sebou. Takže necháme prostor a dáme prostor tady tomu pozorovateli. Takže se podíváme na otázky. To nejsou otázky pozorovatele, to jsou otázky samotné mysli. A když se pozorovatel ztrácí v obsahu mysli, pak se tím obsahem stává. A proto je vytvářena iluze utrpení, bolesti, ale na druhé straně extatické radosti toho druhého protipólu. Marci, většinou svého dlouholetého vztahu mě trápí málo laskavosti od partnera. Přitom ve společnosti a k jiným lidem jí má dost. Od doby, co chodím na setkání, se to snažím pozorovat, trochu je to lepší. Ale stejně, když ho vidím, jak je k ostatním milý a doma je pak jiný, zabolí mě to. No, Miláčko, ono to tak často jako bývá, jako v těch vztazích, teď z pohledu té duality. Proč? No tak teď on nepotřebuje vám dávat tolik pozornosti, protože je s ním stále. Ta pozornost je vlastně rozložená, když jste většinu času jen vy spolu a když jsem tam je s někým jiným, tak je jasné, že se zdá, že věnuje více pozornosti teda tomu okolí. Ale opravdu je to zase jenom program, kdy ten pozorovatel se na sebe zapomněl, stotožnil se tady s touto myšlenkou a pak vás to trápí. Takže cesta ven tím pozorovatelem, tak jak vlastně pozorovat to dál, ještě ten program je silnější, čili ještě vás stáhne toho pozorovatele vlastně na sebe. Čím pozorovatel se stotožňuje, tak tím se stává a zdá se vám, že vy trpíte, řeknete, já trpím, mě nevěnuje pozornost, ke mně je takový, makový, onaký, okolí je takové, rodina a pořád říkáte, že vám se to děje. Ne, vám se to neděje. Jenom ten pozorovatel, vy jste se stotožnili s obsahem mysli to, co mysl vám předkládá. Jestliže vám mysl předkládá, partner ti dává hodně pozornosti, tak jste spokojení, to se vám líbí. Ale jenom chvíli. Jenom chvíli. Miláčkové, mysl bude mít vždycky málo, dokud nespočine sama v sobě. Dokud nebude zase vědomě napojená vlastně na samotné vědomí, neboli vědomí se nebude zase zrcadlit v té mysli. A mysl nemůže zrcadlit samotné vědomí, když je mysl
plná různých představ, tužeb, přání, závislosti, tak jak může zrcadlit? To světlo je tam stále, až je čím víc prázdnější, tak tím víc zrcadlí. První to jsou střípky toho světla, přibývá, až je mysl úplně osvícená tím světlem samotného vědomí. Takže té pozornosti zvenčí budete mít, nebo teda ta mysl, když se s tím stotožníte, vždycky málo. Když jsme teď někde cestovali, tak tam byl, nevím, jestli to byl billboard, nebo jenom takové heslo někde napsané: nasytit chudé je snadné, nasytit bohaté je nemožné. Velká moudrost. Chudé nasytit lze, bohaté nasytit nelze. A to je právě o tom. Takže čím víc ta mysl je bohatší v uvozovkách na ten obsah, tím svým způsobem je chudší a tím víc touží ještě více. Je to nenasytné. To je z pohledu mysli. Ale jakmile ta bytost se stane tím vědomě, kým je, čili pozorovatel, spočinul sám sobě, je si vědomý sám sebe, tak pak už po ničem se netouží, ale všechno k té bytosti přichází, co přijít má. Tam už to plyne sam. Takže tak k této otázce. Milá Marcelko, táta Rudolf Janík zemřel ve středu večer. Dochovali jsme ho doma, jak si přál. Domluvili jsme se, že mi dá vědět, jak se má. Nic se neděje. Myslíš, že už je někde pryč? Můžu mu pomoct? Lenka. No, můžete pomoci, když se budete vlastně na sebe zaměřovat, čili budete věnovat pozornost k tomu pocitu existence sami sobě a toto nechte úplně, vůbec o tom nepřemýšlejte. Je to spíš záležitost vaše, že chcete vědět, jak se má. Může se stát, že když to pustíte a nebudete to očekávat, že vám třeba ve snu přijde nějaká informace, to se stává, může se stát, ale nečekejte to, není to důležité. Na vás je, abyste se propojili sami se sebou a vlastně se vůbec nezajímali o to, jak to má ten druhý. Vždycky se zaměřujte jenom na sebe sama. I když to zní sobecky, že? Ale to je myšleno ten pozorovatel. Na sebe sama, čili jste si vědomí, pozorovatel je si vědomý sám sebe. Je to to, co každá bytost z vás cítí, ten pocit já. Každý ví, že je. Já. Řeknete sami, já? Tak ten pocit, to já, to je vlastně ten pozorovatel. A být si toho já, neboli toho pozorovatele, vědomí. A z toho vycházet smysly do projeveného světa. Jste si vědomi sebe a jste si zároveň vědomi všeho, co probíhá v tom projeveném světě. Poslední měsíc mě začala zastavovat často policie. Předtím tak 10 let ne. Dokonce jsem platila pokutu za parkování. Má mi to něco říct? Díky. Asi ano. Být ještě více pozornější. Protože opravdu, miláčkové, sami víte, že když jste si vědomí sami sebe, tak tam to plyne samo. Co jste řidič a co se uvědomujete, tak aspoň Romek je teda řidič, Marcela teda řidič toho plechového vozidla není, tak Romek ano a on říká, no opravdu, když jsem spojený sám ze sebou, tak to je tak hladká jízda, nejde porušit žádný předpis, to prostě je samo, tam ta bystrost je, ta bdělost a všechno je registrované, ale jakmile vstoupila nějaká myšlenka a vy jste začali o tom, vy se ztratíte v té myšlence a ona začne bujet a začne vlastně se vytvářet, tak jste někde jinde. A pak je velice snadno překročit jakékoliv omezení na cestě nebo změnu dopravy nebo prostě přehlídnout značky a tak dále. A zas naopak, když jste si vědomi sami sebe, tak i když někdy se stane,
zase abyste si nemysleli, že tam není nikdy žáden vlastně přestupek, stane se, ale to je jenom u bytosti, která ještě se hledá a potřebuje určité zkušenosti. Máme kamaráda ze Slovenska, někde od Dětvy, a měli jsme setkání bez volenu. A bylo to v ulici, která byla jednosměrka. No a na tom setkání on říkal, že vždycky vlastně ty pravidla jako často porušoval, často platil pokuty, často to jako řešil sobě. A on říkal, vždycky jsem měl nerva, vždycky jsem teda vynadal, nebo jsem špatně mluvil s těmi příslušníky, takže jsem měl vždycky tu nejvyšší pokutu. No a on říkal, no a potom volal do chaloupky, co se mu stalo. On říkal, po tom setkání jsem měl úplně vymaz v hlavě, úplně prázdno. A nasedl do auta a on říkal, to šlo samo. Něco ve mně vědělo, že ten úsek do protisměru, že mám otočit a jet bez směru, ale to bylo pár metrů, to bylo kousíček. Jo, ta ulice, ta jednosměrka končila, a pak už byla ta hlavní a to se mělo takhle celé obět. A on nastartoval, on byl teda ve směru, jak přijel, a něco v něm jako říkalo, jedeš do protisměru, ale to bylo opravdu jenom pár metrů. Ale on měl mít tu zkušenost, protože on ten stav ještě nemá trvalý samozřejmě, takže to bylo pro tu osobnost jako zkušenost, že když jste uvnitřnění, tak všechno běží úplně jinak. Takže on vlastně teda jel těch pár metrů, no a jak záhnul už na tu hlavní, tak najednou majáček, tam vlastně už ho zastavili a pane řidič, víte, čeho jste se dopustil? On říká, já jsem měl pořád vymaz, prostě to byl úplně jiný stav vědomí, to jsem jako to nebyly ty programy, které vždycky jako vlastně naskakovaly. Naprostý klid. A on říkal, že ano. A on říkal, proč jste to udělal? Vaše doklady. No on na to teda neodpověděl, proč to udělal. On říkal, tak nic mi nepřišlo, mimaz. Tam vám opravdu chodí jenom to, co má chtít. Dal všechny papíry a ten jeden zase říkal, tak vždyť jste věděl, že jdete do protisměru, tak proč jste to udělal? Když se už ptal po druhé, tak z něho to jenom vystřelilo. No říkal, to zase, to prostě, to nebylo zmysly, i když to šlo přes mysl. A on říká, stále se stávám, každým dňom se stávám lepším a lepším. Se jako na něho dívají. To je nějaká divná odpověď. No, tak se dívali do těch papírů a ten jen říká, moment, jak každým dnem se stáváte lepším a lepším, vždyť už jste řidič 14 let, no to vypadalo, že teda nějaký úplně novic, 14 let, no veď vám povedám, že jsem každým dnem lepším, že se stávám lepším a lepším na těch cestách. A ten druhý říká, vy jste pil. A on říkal, ne. A on říkal, ne, vy jste pil, jste foukat. Keď vám zjistíme, že máte promile, tak se nedoplatíte. A když zjistíme, že nemáte, tak nic po vás nebudeme chtít. A oni byli přesvědčeni, že teda on je pod vlivem. Že on to viděl fakt na to, oni nemohli něco říct, jo, no a tak samozřejmě foukal, nic nenafoukal, tak mu řekli, tak jo, tak se stávajte stále lepším a lepším. A příště už jeďte normálně, jde do protisměru. A opravdu vůbec nic jako vlastně nezaplatil. Samozřejmě on se ptal, jak je to možné, když byl uvnitřněný, že teda byl do toho protisměru, tak mu bylo řečené, protože většinou ještě přes den si vlastně v osobnosti, tak aby osobnost viděla, že jak to vlastně funguje, aby ta mysl viděla, že když opravdu jste uvnitřnění, tak i chování okolí je naprosto jiné. Jak on by to vlastně zjistil, ta mysl. No, takže měl pěknou zkušenost. Před 5 lety jsem prodělala nervový kolaps. Jak se můžu zbavit následků nervového onemocnění, které mi komplikuje život? Závratě, vysoký tlak, sebemenší rozrušení a je mi zle. No, tak asi nebudete spokojeni s odpovědí, ale prosím vás, ničeho se nesnažte zbavit. Nesnažte se ničeho zbavit a to platí úplně pro všechno. Naprosto pro všechno. Pro vztahy v práci, nemoci, i tady tohleto. Když se snažíte něčeho zbavit, tak vytváříte tlak a s tím bojujete. A ta druhá opozice se brání, takže ještě je vyvinutá větší agrese neboli větší ještě síla toho daného
protivníka, s kým vlastně bojujete. Takže jinými slovy, je potřeba přijmout ty věci takové, jaké jsou. Hlavou je to těžké, možná až nemožné, protože když vy si budete říkat stále přijímám to, tak je to sice mantra, která trošičku pomůže té mysli, protože se ta mysl zaměří jenom na to jedno slovo, tak je to vlastně princip mantry nebo nějaké afirmace, ale to si jenom ta mysl namlouvá. To přijmout tu věc, to je, že vplujete do toho významu, že to prostě tak je a pak už se to tak koná. Jak to přijmout takové, jaké to je, zase ta cesta toho vědomého pozorovatele. Tím, že vy všechno vědomě pozorujete, i to, co běží v té mysli, tak tím pádem se to nerozvíjí. Protože vy to nehodnotíte, vy to jenom pozorujete. A sami dobře víte, že ten děj v tom projeveném světě jde tak rychle, že vy, když to pozorujete, tak v zápětí to, co jste teď pozorovali, tak už to neplatí, už je zase něco jiného. Čili to je v praxi, že přijímáte ty věci takové, jaké jsou. Ale když vy se zaseknete a začnete tu danou věc hodnotit, nebo s tím bojovat, odmítat to, nebo naopak zase to přijímat, zase to plusové, a v tom se rádi jako taky rochníte, i když raději se rochníte teda v bolesti a v utrpení. Tam se nějak krásně jste se pěkně někteří usadili a v podstatě jste si z toho vytvořili ještě ctnost, tak to vytváříte, protože ten pozorovatel je nabíječka. Ona je nabíjena ze svého zdroje, z toho vědomí, pořád je to součást toho vědomí. A teď pozorovatel, s čím se stotožňuje, tak to vlastně nabíjí. Čili když se stotožňuje s obsahem mysli, čili s emocemi, s pocity, s těmi přáními, tužbami, závislostmi, těmi myšlenkami, tak je nabíjí. A je to pořád dokola a nemůžete vyjít vlastně jakoby z toho kola ven, protože to je nabíjené. Navíc tam cítíte obrovskou únavu, každou chvilku voláte do chaloupky, že už nevíte, že berete minerály, že tomu tělu dodáváte to, co mu patří a jste stále unavení. Je to proto, že ta nabíječka, která se ztrácí, ten pozorovatel v obsahu mysli, tak je v podstatě za chvíli nabíječka se vlastně vybíjí. Ona potřebuje stále taky nabíjet z toho vědomí. Ano, nabíjí se to v noci, proto tam je mysl, jak je to důmyslné, samotným vědomím vlastně tady tento projevený svět, i když je to iluze. Mysl se vypne a ten pozorovatel spočívá ve svém zdroji, čili je napojený a nabíjí se. Ale tím, že vy fůra věcí přes den řešíte, tak hlava ještě to řeší i v noci, tam se nenabíjí, takže to tělo spí krátkou dobu a tudíž nemůže být vlastně nabíjené. Ale vy můžete nabíjet sami sebe i přes den stále a tam potom není únava, tam je energie spousty, protože ten pozorovatel je stále znovu, když spočívá částečně ve svém zdroji a částečně v projeveném světě, s ničím se nestotožňuje, všechno jenom pozoruje, vždyť je to pozorovatel, má jenom pozorovat, tak je plný energie a stále čerpá. Takže tam ani ten spánek nemusí být, může, to už záleží. Může být i probdělá noc, ale ten pozorovatel celou noc je vlastně spojený se svým zdrojem, čili je vlastně stále nabíjený. Takže tak, miláčkové, tady s tím. Možná, že někteří budete mít ještě dotaz, nebo budete mít třeba i proti, pokud chcete k tomu něco říct. To jsou velice časté tady tyto otázky. I co se týče nemoci, vy chcete odstranit nemoc, vy chcete odstranit bolest. Všechno proto děláte, ale vy se pozorností v tom ztrácíte, čili to je pořád dokola. Vy to znovu tu bolest vytváříte i tu nemoc. Vy se v tom stále věci přijmout takové, jaké jsou, znamená, že v uvozovkách je vám to jedno, ale není to lhostejnost. Jedno to znamená, že se v mysli tím vůbec nezabýváte. To je to pravé odevzdání. A pak k vám může přijít jakákoliv informace, podání ruky, někdo přijde k vám na návštěvu, jdete někde, uvidíte nápis,
Řeknete si, jo, to je ono. Ale to je bezprostřední impuls té dané přítomnosti. A vy jdete a třeba si koupíte nějaký přípravek, ať už je to homeopatikum nebo prostě něco, co tomu těličku uleví, ale to je bez přemýšlení. To k vám přichází naprosto samo. Tady pak to takhle funguje. Ale to může fungovat, až to přijmete takové, jak je to já. Poznáte to, že když vám zase mysl předhodí, tam tě to bolí. Měl by si s tím něco udělat a teď vy se v tom ztracíte v té myšlence a ona se rozvíjí a co když to máš něco vážného a tak dál. A teď, takže to znovu vytváříte a pořád to běží. To znamená, že vy si to uvědomíte, tu myšlenku, vy na ní zaměříte pozornost a ona najednou končí. Jo? V té chvíli, jak na ní zaměříte pozornost, tak ona se utne. Však sami víte, že to tak je. Ano? Zase přijde nějaká myšlenka, zase na ní zaměříte pozornost a ona zase vlastně skončí. A ta mysl vám tam pořád takhle něco pouští, protože to je tendence mysli. Ona je takhle zvyklá. Ale jak ona se vlastně rozpomene na ten svůj původní stav té čistoty té panenky Marie, kdy se tam může zrodit ten Ježíš Kristus, čili se tam může vlastně projevovat ten pozorovatel, neboli to vědomí přes pozorovatele, přes mysl do projeveného světa. Kdežto teď to je opačně. Teď ty programy se projevují přes mysl, vy se s tím stotožníte a jde to do projeveného světa. A tím se vytváří utrpení, bolest, ale zase i ta protipolová extatická radost, kdy vyhledáváte zase to bujaré veselí, aby následně vás to zhouplo zase do toho druhého protipólu. Jde o to všechno pozorovat, to je to těžiště mezi těma dvěma póly a pak uvidíte, jaký je život vědomí. Můžu se zeptat, když mám teda jako mít záměr, je to z mysli? Je to z mysli. Je to určitá etapa člověka. Nemůžeme říct, že tu je něco špatné a něco dobré. Takže vy stejně první, ta mysl hledá cestu ven. Ano, z toho koloběhu, toho, jak už jsme řekli, té houpačky. Takže hledá. A první většinou k ní přichází, no to je proto, že jak myslíš, vlastně tak se stává, musíš mít nějaký záměr. Ano? Takže vy pomalinku a jistě tu mysl, nebo ta mysl pomalinku a jistě tady tím začíná být více koncentrovaná, začíná si více uvědomovat, že to ona vytváří. Takže v určité etapě to tu má své místo, ten záměr. Do té doby, jak zjistíte, že ten záměr, neboli to přání, v podstatě to je jedno a to samé, že to není to pravé ořechové, protože vy nevíte, co je v zájmu celku, vy nevíte, co je ve vašem zájmu a teda i v zájmu toho okolí. Vy hledáte, ta mysl hledá. Jo, vy se v tom záměru ztratíte jako pozorovatel, tak říkáte, no my nevíme. Takže vy si něco přejete, to k vám přijde po nějaké době, protože vy máte záměr, pak na něho zapomenete, takže to k vám může přijít, teď to k vám přichází a ejhle, to jsem si myslela, že to bude trochu jinak. Sami máte tu zkušenost. Jo, najednou nejste spokojení. A když tak jenom chvilku, tak máte další záměr. Zase se to opakuje. Jdete z jednoho vztahu do druhého, z jednoho zaměstnání do druhého, měníte bydliště. Pořád hledáte a nakonec se to unaví a zjistíte, tak jak je to s tím záměrem. A už jste otevření zase pro další etapu. Ano, tak už necháte záměr záměrem, protože víte, že tudy cesta nevede, vedla jenom proto, že jste pochopili, že tudy cesta nevede. No, tak vás to pěkně vede. No, třeba vnitřní hlas, nebo když máme nějakou intuici, že bychom něco měli. To je něco jiného. Ta intuice je v podstatě, neboli i ten vhled, to je bezprostřední impuls přítomnosti. Kdežto záměr je něco v čase. Ano, to, co vychází z mysli, je vždycky v čase. Vy nemáte záměr v přítomnosti. Vy máte záměr vždycky, jak byste to chtěli změnit. Co byste chtěli v životě dosáhnout, jakého byste chtěli partnera. To je vždycky dopředu. Kdežto ta intuice, to je bezprostřední impuls přítomnosti. To je ten velký rozdíl.
kdy najednou v té přítomnosti aha, a tak to i funguje vlastně, když je žita ta pravda, nebo když už se tam projevuje samotné vědomí, anebo je pozorovatel už si většinu v té přítomnosti vědom, toho přítomného okamžiku, čili sám sebe, tak tam už vás to vede v té přítomnosti, ty impulzy tam jsou. Ale to není dopředu. Nic dopředu a nic dozadu, protože nic dopředu a dozadu neexistuje. I to je jenom iluze paměti, která vám to takhle předkládá. Je jenom přítomnost. Však vy nemůžete smysly vnímat to, co jste před pár sekundami tady zhlédli. To není. Pořád je to jenom živá přítomnost. I smysly vás vedou jenom do té přítomnosti. Pozor, paměť vás vede do minulosti, do té iluze a do budoucnosti. To je 6. smysl. Paměť. Ale těch 5 smyslů vás vede, a to je převáha, vždycky do přítomnosti. Jenomže vy se ztrácíte v obsahu mysli, tak přemýšlejte, co bylo, jak jste trpěli, jak jste špatně vychovali děti, nebo jak jste dobře vychovali děti, co tam, nevím, mamka, taťka a tak dále. Pořád se hrabete v něčem, co neexistuje. To vám jenom paměť pouští stále dokola CDčko, které je nahrané. Stejně jak CDčko může být spuštěné, a co v budoucnosti je třeba se zajistit a tak dále. A uniká vám život mezi prsty, protože život je jenom přítomnost, nic víc. Takže ano, když přijde impuls, poslouchat, proto se říká často vám, vy se ptáte, jak poznáme intuici od obsahu mysli, poznáte, ten impuls přichází v přítomnosti jako blesk teď. Jenomže mysl do toho potom vstoupí a vy spíš poslechnete ještě mysl, protože mysl je hlučnější. Víc o tom kecá, víc to rozvede. Intuice ne, ona jenom dá impuls. Ona nepotřebuje to okecávat. Mysl ano. Mysl se potřebuje přesvědčovat, že tak je to správné a teď ta mysl funguje ještě na základě, je spojena s pamětí, tak si to tam pěkně ty prožitky, zkušenosti a podle toho vás to vlastně vede doslova slepými uličkami. A vy můžete frčet po dálnici přímo k sobě samému. Stačí takhle. Poslední psaná. Neustále finanční problémy v tomto životě. Oba moji rodiče pochází z velmi chudých poměrů, takže jsem asi převzala nějaký program nedostatků. Jak z toho ven a jak to zrušit? No, takže miláčkové, už vlastně celou dobu o tom bylo teď hovořeno. Ano. Ten program, o kterém tady je vlastně napsané pocit nedostatku, je teď v přítomnosti. Chybí vám tady teď něco? Je tady někdo, komu teď něco chybí? Je to zase tady. Paměť vám řekne, no za chvilku budeš muset platit nájem, ale to teď přece není. Takže zase vracejte tu pozornost na sebe samu, to je ta pravá přítomnost, a pak se to odrazí i v přítomnosti v čase v projevu. A uvidíte, jak se to najednou všechno otočí. Protože když tam budete mít záměr, že jednou budete třeba bohatí, možná ne bohatí, možná si tam jenom dáte, abychom měli tolik, kolik potřebujeme, tak to bude pořád jenom záměr, pořád jenom představa a ona nemůže být uskutečněna. Aby to vlastně všechno plynulo a bylo to v té synchronizaci, všechno fungovalo tak, jak fungovat má, tak pak je potřeba přijímat ty věci takové, jaké jsou. Možná, než se stišíme, tak krátký nový takový příběh už na některých setkáních byl řečený, co to v praxi znamená přijmout ty věci takové, jaké jsou. Když jsme byli v Bradle, když Bradlo končilo, tak jsme ještě jeli k Marcelce Kovářové, kde vždycky přespíme. Ona bydlí kousíček za Prahou, Hlubočinka je to kousíček pár kilometrů, je to vlastně část ještě i Prahy. A Marcelka už tam bydlí možná 20 let, takže Prahu zná velice dobře.
Když máme bradlo, pásečnici, Prahu nebo Ort, tak vždycky u ní spíme, takže tu cestu, kdy nás vždycky ráno vozí na RegioJet do Prahy, na nádraží, tak prostě velice dobře zná. Vždycky vyjíždíme ráno o půl sedmé, protože RegioJet vyjíždí 7:46. Potom bradle to pondělí, v neděli skončilo bradlo, to pondělí ráno o půl sedmé jsme zase vyjeli, i když to není tak daleko, ale Marcelka říká, někdy ty cesty v Praze jsou zasekané, takže aby se to v pohodě stihlo. Vyjeli jsme o půl sedmé, jedeme už dosti dlouho. Vždycky jsme už byli na nádraží v 7 hodin. Bylo podivné, že jak jsme vyjeli, tak pořád jsme jeli jenom lesem. Pořád lesem. Nepustilo to do toho zasáhnout. Bylo věděno, že jedeme blbě, ale prostě nemělo se prostě do toho zasáhnout. Pořád lesem. Praha byla prostě celá zalesněná. Když už bylo asi 7:10, najednou, vůbec s Romkem jsme vůbec nic neřekli, najednou Marcelka. Ježišmarja, kde to jsem? Pořád dálnice, v lese. To přece není Praha, už jsme dávno měli být na nádraží, kde já to jedu? Ježiš, já jedu na Brno. Rychle to musím otočit. A Romek zezadu, Marcelko, přijmi to takové, jaké to je. Dobře, ale já nevím, jestli to stihnu. A teď prostě ještě musela chvilku počkat, než to vlastně podjede. Že bude nájezd. A když jsme se otočili jako zpátky na Prahu, tak bylo napsané Praha 65 kilometrů. Marcelka, která tu trasu zná, že by fakt opravdu mohla jet úplně tohle, tak prostě měl by tam ten zkrát, mělo to být to zatemnění, kdy opravdu měla jet tak, jak je. Za chvilku uvidíte proč. A tak ona říká, děcka, tak já budu švihat i prostě žádný nepředpis, aspoň 180, 160, možná to stihneme. Říkám, prosím tě, Marcelko, je normálně, nic nešvihej, prostě ten vlak zřejmě nemáme stihnout. Jak se dostanete? O to se nestarej, to se zařídí, vesmír to zařídí. Ona říká, ne, to není možné, já budu švihat. A jak chtěla švihat, nemohla, pořád jí auta zastavovaly. Pořád před ní se vlastně řadili. Takže ona nemohla ani 120. Ona úplně plahočila a mu říkala, ne, tak to nedám. Už bylo 7:45, 7:46 vyjížděl RegioJet z Prahy a my jsme mohli za tu dobu, co se snažila jet rychle, možná těch 15 kilometrů, takže pořád bylo 40 kilometrů do Prahy a natož ještě v Praze až k nádraží. A bylo jí řečené, ne, miláčku, kdy to všechno ukazuje, že ten vlak prostě stihnout nemáme. Ale proč? To se dozvíš za nějakou dobu se to dozvíš. No a tak ona to teda vzdala, říká, tak já vás zavezu do Kolína. Říkám, Marcelko, v Kolíně to nestojí. Do Pardubic, ale tam cestu neznám. A Marcelko, to je nějak zavřené. Nech to tak, ono se to vyvrbí. A jak jsme mohli být tak asi 40 km před Prahou, tak ona najednou říká, já už vím, já jsem to všechno spískala, já jsem to zavinila, já vás zavezu až do Žiliny. Jsme začali smát, no jasně, Marcelko, to je tady za rohem, to je tady hned kousíček. A ona říká, ne, já jinak nemohu. Takže to zase otočím na Brno, já vás zavezu do Žiliny. Tak samozřejmě jsme to přijali, říkají, tak dobře, no. Tak jedeme teda do Žiliny. No, tak zavolala manželovi, zavolala dětem, že domů teda nepřijde, aby se vypravili do školy, tak to už jsou děti, ten jeden má 14, ona má 18, takže do školy se sami vypraví. Manžel říkal v pohodě, zavez je. Přijedeme do Žiliny, cesta nádherně pohodová, v teploučku, pohodlně. No a přijeli jsme, nějak jsme byli v Žilině kolem 1 a ten RegioJet měl přijet 12:39, čili vlastně jsme byli tak, jak bychom přijeli tím RegioJetem a to jsme se ještě cestou stavovali na nákup. Takže jsme se s Marcelkou rozloučili, přesedlali jsme na naše auto, dojeli jsme do Těrchové, 4kolkou nahoru k Chaloupce, zatopili, chvilku nalepení na pecek, než to dřevo naakumulovalo teplo. A najednou impuls a bylo řečeno, miláčku, pustíme rádio, ještě jsme se nedověděli, proč jsme měli jet tím autem a neměli jsme chytnout ten rychlík. Pustilo se rádio, samozřejmě hned v té chvíli, protože
to tak funguje, všechno se děje v přítomnosti, to není, že je něco, vám se zdá, že už je všechno předem připravené, není to pravda, všechno se děje v přítomnosti. Tak se pustilo rádio, bylo 18:01 a zrovna hlásili dnešní rychlíky z Prahy do Košic, z Košic do Prahy, z Košic do Bratislavy, bylo to asi před měsícem, jak byly ty silné mrazy, z Bratislavy do Košic, byly opožděné od 160 minut až do 240 minut. Rychlík, který měl vyjet RegioJet, přímo ho hlásili, dneska ráno z Prahy 7:46, měl 160 minut zpoždění. O cestující bylo náležitě postarané, byla velká zima, vlak netopil, velký mráz, tak aby nenastarili, tak se jim nosily přikrývky, deky a teplé čaje a teplá káva. Takže jsme se na sebe podívali, usmáli a zavolali jsme Marcelce, tak ta z toho byla teda úplně hotová. Říkám, mě úplně mrazí. Říká, to není možné, no teď vidíš, že se to tvoří v přítomnosti. To není, jako to prostě tak je. Tak to je. To je jenom příklad, abyste věděli, jak to potom vlastně v tom životě funguje, když ty věci se berou takové, jaké jsou. Je to samozřejmost a toto je vlastně ten život. Takže cokoliv vás potká, přijmete to takové, jaké to je, hned nevíte, tam není. Proč tam není hned v té dané přítomnosti věděno, proč to tak je? Nemůže být. Protože v přítomnosti je pořád nově tvořeno. A vždycky se to jenom synchronizuje podle toho, jestli tam je nějaká představa, pak se to ubírá jiným směrem, jestli je tam nějaký záměr, nějaké přání, tužba, strachy a pak se to utváří, ta synchronizace, taky je to synchronizace, ale podle obsahu mysli. A když tady nic není, tak to potom funguje. Tak pokud ještě máte nějaký dotaz, nebo na něco se chcete zeptat? Jeden dotaz, chtěl jsem se zeptat, týká se to rodiny. Proč se občas inkarnujeme do rodin, které jsou energeticky hodně zašpiněné, je tam hodně negativní karma a my potom nám o to větší dělá problém dosáhnout vnitřního klidu, rovnováhy a jít prostě nahoru, když vlastně ta rodina, na které jsme především v mladším věku především materiálně závislí, nás stahuje vlastně dolů. Nestahuje vás. Miláčkové, vás nestahuje nic dolů, nic vás nemůže stahovat dolů, pozorovatel je nejsilnější, ale když se v tom úzovkách problému ztrácíte pozorností, pak vás to stahuje, protože vy se s tím stotožníte. Ty se stotožníš, moment, bude ti to vysvětlené, proč se tam jako inkarnujete. Takže jenom ten princip, tím, že to řešíte hlavou, tak to vás stahuje. Je třeba toto pochopit. To vás stahuje, že se s tím stotožníte. A teď k té inkarnaci. V konečném důsledku žádná inkarnace neexistuje, pozor, aby to bylo dobře pochopené, protože všechno se děje teď. Ano? Všechny ty úrovně, čemu vy říkáte minulé životy, tak běží souběžně teď. Čili oni se jenom prolínají. Je rozuměno? Oni se prolínají. Vy řeknete, to je z minulosti, ale v podstatě to je z jiné úrovně. Všechno běží v teď, protože je jenom přítomnost. Paměť vám řekne, to se stalo. To, že některé vědmy nahlídnou jakoby do minulých životů nebo u té regrese, je to, že se té vědmě nebo vlastně tomu, ať už proroku, jak se jim říká, nebo prostě tomu člověku, co se má otevřít, tak se otevře jenom závoj a on vlastně vidí v barvě všechno, co se děje v jiné úrovni. Je rozuměno? Je jenom přítomnost. V jiné úrovni, ne času. Ne času, protože to je jenom v přítomnosti. Ne, to je v přítomnosti. A ty úrovně jsou v každé bytosti. To je nespočetné množství úrovní, kdy si teď odžíváte spousty různých zkušeností životů, máte jiné těla a tak dále. Je to jiná úroveň vědomí? Dá se to tak nazvat, mluvíme teď o osobní, ano. Ještě pochopit. Ano, ale nemluvíme teď o tom vědomí, tom celistvém, protože tak, jo, o tom osobním, ano, jo. Takže, protože když už potom je poznána pravda, tak všechny ty úrovně jsou v souladu, nebo spějou, pokud ještě v jiné úrovni to není pochopené, tak vždycky ta úroveň v uvozovkách, kde je nejvíce pochopeno, tak
nejvíc ovlivňuje všechny úrovně, ale samozřejmě i ty druhé úrovně ovlivňují i tuto úroveň. Teď na vás záleží, abyste tomu nevěnovali pozornost. Jakmile ty tomu věnuješ pozornost, z té jiné úrovně tu energii vlastně převádíš tady do této přítomnosti. Je rozuměno? Ten princip. Jo? A je to i logické. Tak. Takže to je další věc o té inkarnaci. Proč teda v té jiné úrovni máš tam tu zkušenost, která ovlivňuje tady tuhle tu zkušenost? Může tam být spousty důvodů. Nebo možností. Jeden z důvodů a možností, prosím tě, ale nepřemýšlej o tom, je ten, že ty vlastně odmítáš chování těch druhých a oni přitom na to mají právo, protože to je jejich život a to je jejich zkušenost. Ty to odmítáš, čili ty s tím bojuješ. Odmítám s tím vlivem, který působí na mě. Výborně, ale to je pořád jedno a to samé. To je pořád jedno a to samé. Když totiž to přijmeš takové, jaké to je, a nedáš tu pozornost těm myšlenkám, které se ti tam budou loudit, protože oni v podstatě jdou i z té jiné úrovně. Ty myšlenky jsou vlastně, ty myšlenky v podstatě přecházejí z jedné úrovně do druhé, proto vy najednou dostanete myšlenku a řeknete si, co to tam mám, odkud to je. No mysl je přijímač, vysílač, on přijímá vlastně myšlenky i z těch druhých úrovní. Je rozuměno? Jestliže ty nepřemýšlejte o tom, to jenom... Vy vždycky můžete smysly vnímat jenom jednu z úrovní. Tak, jak tu jinou úroveň zažíváte stejně skutečně, jak tady, tak ale nemůžeš tady vlastně vnímat ty jiné úrovně, to není možné pomocí těch smyslů. Oni vždycky můžou vnímat jenom jednu z těch úrovní, neboli z těch životů. Tak, jak zase v jiném životě zase vnímáte, když se rozhrne závoj, na chviličku tady tuto. Proto je déjà vu. Déjà vu není nic jiného, než v té chvíli něco zachytíte z energií té jiné úrovně a vám to projede a vy víte, že to jste prožili, ale nevíte co. Nevíte, co jste na tom místě. Poprvé potkáte člověka a teď furt, co to je. Ale to je jenom proto, že jste jemně zachytili energii té jiné úrovně, co s dotyčným tam něco prostě prožíváte. Čili, jestliže v těch jiných úrovních máš opačnou roli, může být, ale neber to doslova, nebude ti řečené, co tam probíhá, protože tvoje mysl by se toho chytla, už by o tom přemýšlela. Je ti tu jenom hovořeno spousty možností, proč se tak děje, proč vlastně máš ty bytosti kolem sebe. Tam to může být opačné. Tam můžeš ty ovlivňovat je a vlastně vládnout nad nimi, být třeba, nebo je nějak vlastně ovládat, manipulovat s nimi. Jako těch možností je spousty. Nebo to, že je odmítáš, že ta hlava to tak nechce, že jim chceš vzít tu zkušenost, protože to chceš, aby to bylo jinak a tak dále. Proto si v tom prostředí, v jakém jsi, máš to přijmout takové, jaké to je a uvidíš, jak se to začne měnit. Totiž lidé i okolí reaguje vždycky na vašem nastavení. Cokoliv odmítáte, chcete změnit, tak to okolí se brání. A vlastně vytváří agresi, vytváří tlak. O to víc to potom je silnější. Když to přijmeš takové, jaké to je, zkus to jenom pozorovat. Bez hodnocení, ani dobré, ani špatné. Nic, jenom to pozoruj, buď pozorovatelem. A pak třeba přijdeš na setkání a řekneš, to je neuvěřitelné, oni se změnili. Ne, oni nemůžou jednat, oni nemůžou teď hrát jinou roli, protože ty jsi to nepřijal. To je všechno. Takže opravdu jenom prostě být a v podstatě ono se to sklidní. Pozoruj to. To je jedno. Nech vesmír ať tvoří. Jo? Nech to. Třeba to bude úplně jinak, než máš představit. Třeba tě to vykopne z té rodiny, ale to je jedno, co přijde. Neměj žádnou představu, jak to může dopadnout. Ale budeš překvapený. Jak to funguje. Kolikrát, když jsme v pásečnici, tak nevím, jestli někdo už byl v pásečnici. Chodí tam jedna žena, na nahrávkách to často ji možná slyšíte, to je právnička, tak opravdu tu hlavu měla velice silně rozjetou
a starší paní. A když ona tam přišla, tak první, proč tam přišla, řešila vlastně manžela a děti. A řešila to, že má hnusného, protivného, škaredého manžela. Prostě to bylo úplně, ale to jsou slabé slova teď. To bylo opravdu, jo, to byly prostě nahrávky, však na nahrávkách to je, takže ty první nahrávky, že už tam do Pásečnice jezdíme asi rok nebo přes rok. Možná už víc. Rok? Tak rok. Potom, že s dětmi se stále hádá, prostě nesnášenlivost, ale ona říká, to je zvláštní, já od něho nedokážu odejít a on ode mě, ale my si nadáváme. Od toho, co jsme se vzali, tak on mi jinak neřekne, než ty krávo pitomá. A ještě mnohem horší vlastně jako nadávky, jo, a ona zase mu úplně sprostě, protože to... No a tak jí bylo řečené, tak to teď pozoruj a tak dále. Takže ona na tom pracovala, samozřejmě kolikrát se stalo, že přímo na tom setkání ona přišla a říká, teď mi zavolal ten debil. Tak se mu vynadala, tak byla v té energii, tak bylo řečené, tak a teď to pozoruj přímo i na tom setkání a tak dále. Ale pomalu a jistě začala víc a víc to pozorovat. A říká, jak toto dopadne, no neměj tam žádnou představu. Prosím tě, nech to tak, uvidíš sama, jenom to pozoruj. Trvalo to možná půl roku, jako by se nic neměnilo, protože ona pořád říkala, pořád je to stejný kretén. Ale to jsou ještě hezké výrazy. No a najednou přijde na setkání a říká, Marcelko, ten můj je v nemocnici. Říkám, a co pak? No, bude to vulgárně teď řečené, protože tak jinak to nejde se jako obejít. Ona říká, no, on mi celou dobu nadává, že mi má v řiti a on najednou mu prostě nějaký vřed nebo něco prostě vzniklo v tom řitním otvoru. Ano. Prostě toto prostě on říkal, prostě mám tě v řiti. A teď mu tam vznikl nějaký problém velký, takže operace řitního otvoru, celkem to bylo hodně vážné. Vrátil se domů a ona říká, já jsem najednou víc, ona si to ani moc neuvědomila, ale byla víc a víc pozorovatelem. Ona říká, už jsem tolik nenadávala, už se to jemnilo, ale šlo to samo. Ona říká, já jsem to neměnila, měnilo se to samo, to poznáte sami, že to jde samo. A teď, když on se vrátil z nemocnice, nevím, jestli tam byl měsíc nebo jakou dobu, to už nevíme, tak to první, když přišel, tak ona mu chystala nějak večeři a on jí zařekl, ty krávo jedno, prostě něco takového. A ona říká, já jsem se asi jinak zatvářila, protože já jsem vždycky na to reagovala, že jsem začala prostě strašně prostě nadávat. On říká, to Havíš, to byl slušný, podle mě. No a teď mi to nešlo, to ze mě vůbec nešlo, jenom jsem se na něho asi trošku smutně podívala a sedla jsem si vedle něho a ona jenom mu řekla, víš, proč musíme pořád na sebe tak nadávat a tak po sobě být zlý? A on jí najednou dal ruku na koleno a říká, ale miláčku, on říká, poprvé mi řekl miláčku, po tolika letech, už mají dospělé děti, vždy ty víš, já to tak nemyslím. A najednou ona řekla, to se začalo měnit a teď, když byla v Pásečnici, říká, Marcelko, my máme nádherný vztah, my máme líbánky, my máme, on je tak zlatičko. A už ji tam volal, vlastně, jak jsem, no úplná prostě obrovská změna. A ona říká, Marcelko, on se tak změnil, bylo řečené, ty už to v něm nevyvoláváš, ty už to v něm neaktivuješ tím svým postojem. A tím pádem se to všechno, protože ten člověk má veškerou škálu všech možných vlastností, emocí v sobě, každá bytost, a teď záleží, které vlastně aktivujete svým postojem, svým pohledem. V čem se ten pozorovatel ztrací, tak to aktivuje v tom okolí. Takže teď zkrátíme. S dětmi už tam byla s dcerou, byla i se synem, krásný vztah, srovnaný, no, tak to tam Blavě vyprávěla. Říkala, nádherný máme vztah a už se na něho moc těším. No. Takže úplně... A dokonce on i sám jako říkal, ty ses tak změnila, no a ona mu říkala, ty se změnil, no tak teď vlastně bylo řečené, ani jeden jste se nezměnili, jenom úhel pohledu a jinde dáváš tu pozornost. Takže
on je sám říká a potají poslouchá nahrávky, ale nečetí. On ještě tohle. On říká, někdy ho pozorují, on tam poslouchá nahrávky, kde vlastně tak vidím. A teď, když měla jít do pásečny, tak říká, zase jdeš na macelku, to je dobře, to je dobře. On si myslí, že ona se mění podle toho, ale ne, ona se nemění. Ona jenom, že to začala pozorovat. Přestala bojovat, no. A přestala bojovat. To je větší chlap rodině, no. Tak. A ještě vlastně tam všem říkala, já už vím, proč jsme to doma, on vlastně jiný nemohl být. Protože my jsme doma byli 2 muži a oba jsme bojovali, kdo bude větší chlap doma. Taková banální věc, ale ona si to neuvědomila. Takže jeho energie zahnívala, ona ho ničemu nepustila, protože on všechno špatně udělá, neudělá to podle jejich představ, tak ona si dělala nábytek, ona ho k ničemu nepustila. Čili jo, tam došlo k nerovnováze mezi mužem a ženou, to už to prostě není. No, takže on taky vlastně už je potřebný doma. Ona říká, není to sice podle mých představ, ale je to hezké. To na to dívá jinak. To jenom, abys věděl, jak to funguje. Neměj žádnou představu, jak to skončí, nebo jakým směrem se to bude ubírat. Jenom to pozoruj. A přijmej, jak to k tobě to řešení bude přicházet. Stačí tak? Jo, stačí. No, takže je to zase o tom vědomém pozorovateli. Vy jste v takových příbězích, v jakých příbězích se ztrácíte jako pozorovatel v obsahu mysli a to se vám děje. Souvisí s těmi energie třeba, která je vytvářena díky těmto vlastně stavům, jak jsi to teďka popsala, že vlastně, když ona na něho byla hnusná, tak on na ní byl hnusný, že vlastně, když se člověk stotožní v mysli s energií, která je zrovna v tom prostředí, tak ji aktivujete vlastně nějaká ta úroveň té mysli, jak mi to vysvětlovala, a potom tak. Vlastně se v tom bahní a předávají si to a stávají se tím. Ano. Vlastně, že? A tím, že to posilují, tak to sílí, až třeba jdou od sebe a úplně zbytečně. Nemusí vůbec jít od sebe. Teď mají opravdu nádherný vztah. Prostě je to začít zase u sebe, že soustředit se na to pozorovatele nebo na to pozitivní. Tak. Marci, a co když třeba já mám na manžela, tak je tam nějaký taky podobný případ, že od něho nedokážu z nějakých důvodů odejít, už jsme spolu 12. rok, a já mám na něho už vyloženě psychosomatické projevy v jeho přítomnosti. To je ono. Tak to Pozoruj. Jako, to Pozoruj. samé. Normálně se dívej, všímej si ho, co mezi vámi vlastně probíhá. Pozoruj to, ale nehodnoť. Jo? A když zjistíš, že ti to mysl hodnotí, ona ti to bude hodnotit. Tak v té chvíli něco se v tobě upomene, že to začínáš hodnotit a v té chvíli to přestane. Jo? To je prostě princip, on sám vám naskakuje. A zase zjistíš, že mysl o tom hodnotí, přemýšlí. Tak zase na to upneš pozornost a zase to skončí. Jo? Čili ty vlastně to nebudeš hodnotit, budeš to vědomě pozorovat. Bez hodnocení. Já jsem popisovala ten případ, jo, tak asi tak něco u nás doma. No, proto možná ten příběh. Nadávek prostých, jo, ale prostě já jsem před 14 dníma, tady by někdo natáčel skrytá kamera, tak to normálně. Já říkám, ty jsi takový debil, já říkám, ty dokážeš nasrat jednou větou, sotva vstaneš. No a přitom to je o tobě. No, pozoruj. Já jsem taky přemýšlela, že když... Jak můžeš aktivovat v něm něco jiného, když řekneš, že je debil? No tak aktivuješ toho, no, ale aktivuješ toho debila. On nemůže jinou roli hrát, než tu, kterou aktivujete. A naopak u zamilovaných, proč jsou takový milouskové? Ty jsi tak úžasný, ty jsi tak úžasný. Ty máš ty nejkrásnější vlastnosti. Tak je aktivujete po určitou dobu. Začnete aktivovat něco jiného. No? Já se chci zeptat, jak zbavit 5leté dítě úzkosti? Nezbavíš. Ty můžeš udělat to, že ty budeš v naprostém klidu, aby vlastně na to dítě, aby bylo vlastně v tom prostředí toho klidu a míru, že to přijmeš takové, jaké to je,
A to dítě, jak bude trochu větší, tak potom se s tím pracovat dá. Takhle ne. Jedině tím, že ty budeš, a když se tě na něco zeptá, tak mu vysvětlíš. Ano, když se tě bude ptát, že se něčeho bojí, nebo řekne, že má strach, ale neví z čeho, tak mu můžeš vysvětlit vlastně, že není se čeho bát. Jsou to jenom slova, ale prostě to dítě potřebuje pocit bezpečí. Ano? Pocit bezpečí, že se vždycky k tobě může obrátit, vždycky ti všechno říct, svěřit, takže tím pádem ta úzkost nebude tak silná, když je na to sám. Víš? A když se třeba něčeho bojí, tak mu můžeš říct, tak pojď, budeme se podívat, pokud je to něco zvenčí, pojď, budeme se podívat. Minule řešila maminka, že se bojí to dítě hodně tmy, tak vždycky ta maminka teď to zkusila, říká, funguje to, tak pojď, budeme se na tu tmu podívat, co tam je, jo? No a to dítě tam nechtělo jít, tak já půjdu s tebou, bude ta maminka s tebou, pevně se mě drž. Tak šli do pokoje a on pořád bojím, a to byl trošku menší, asi 3 lety, ale to je jedno. A ona říká, tak a teď si rozsvítíme a podíváme se, co tady je, čeho se bojíš. No ona rozsvítila, tak co tu je? No nic, tak vidíš, čeho se jako bál, jo? A tak to, že už se ani té tmy přestává pomalu bát. Ono to je různá práce s těmi dětmi. Záleží, jakým směrem se to ubírá, co to dítě potřebuje. Tam je důležité, aby si při něm stála, no a aby si vlastně mu vysvětlovala, že není se čeho bát. On ti může říct, že se bojí něčeho, co neví čeho. Jo, tak mu zase vysvětlí, že to jsou strachy, které v něm vlastně jsou, ale že není potřeba tomu věnovat pozornost. 5leté dítě už hodně vnímá. Můžeš mu to vysvětlit na tom, jak jeden indiánský náčelník vysvětlil jednomu chlapečkovi z toho kmene, to je podobný princip, kdy to dítě přišlo za tím náčelníkem a říkalo, co mám dělat, já bych chtěl být hodně dobrý, ale něco ve mně vždycky povstane a pak jsem zase hodně zlý. A on mu řekl, no protože v tobě jsou 2 vlci, jeden je bílý, jeden je černý. A kterému vlku budeš věnovat pozornost, tak to budeš vlastně, tím se budeš stávat, jo, podle toho dětského způsobu. Čili zase je to o té pozornosti. No, bývá i hodně vzteklivá, že jako najednou, jak kdyby ta energie nějaká negativní, něco prostě začne se chovat úplně jinak. Víš, co nechat v té chvíli. Určitě to v něm jako nedusit, že takhle se chovat nesmí. Ale zase třeba ho nechat být, jo, nevěnovat mu pozornost, nereagovat, protože když ty začneš být třeba na to adekvátně taky naštvaná, tak to posiluješ. A když to prostě necháš být, jako, tak když nebude mít odezvu, když bude vidět, že to na tebe stejně neplatí, tak za chvilku přestane. Oni taky hodně zkoušejí, víš? Ale jako je dobře, když to ventiluje to dítě. Jak když to neventiluje na druhý, jenom prostě, že najednou se vzteká, tak jenom to, tak se nic vůbec neděje. Ja by som sa chcela opýtať ohľadom práce, pretože napriek tomu, že v práci je veľmi veľa práce, veľmi veľa psychickej záťaže, ja som tam napriek tomu stále vedomá, som v prítomnosti, ale prídem domov a 3 hodiny som mimo. Takže je tam extrémna únava a v tom prípade to nechápem, hej? Som prítomná, keď tam aj vznikne nejaký tlak, nervozita alebo niečo, ja si to uvedomím, tým sa to rozplynie, tá situácia sa akoby pre ten určitý čas vysvetlí, vyrieši, ale prídem domov a po tej práci vlastne zostane, dáme tomu tá 3-hodinová pauza, kde nie je ani obraz, ani zvuk, ani prostě žiadna odozva, hej, nechápem to v tom případě. Tohle, nenaskočí ti nějaký program doma, že musíš doma ještě něco udělat, že třeba ti něco doma tě čeká nebo takhle? Není tam vůbec nic, pořád si vědomým pozorovatelem i doma. Tak dopřij tomu tělíčku odpočinout. Ono by se to mělo upravit. Nic v hlavě už jako neřešíš. Nie, pretože není tam potreba. Už ja som si to doma vyriešila, takže nemusím doma riešiť tieto veci. Pokiaľ niečo chcem a mám na to dostatok energie, tak to robím a pokiaľ nie, tak to nerobím. A v tom prípade som... Tak si odpočiň. Vždyť co? Tak si odpočiň. Možná, že byl fakt větší výdej v té práci, a potom vlastně doma je potřeba zase, aby ten pozorovatel vlastně načerpal z toho zdroje, protože v práci potřebuješ používat hlavu. Tam to jinak vlastně ani nejde, i když to pozoruješ, víš? Tak si odpočineš. A i to pozoruj, i ten odpočinek.
pocit, to já zachytit teď, každý v sobě, protože to je židlička pro všechny, když tu kdokoliv bude sedět, tak je to vlastně židlička pro každého v sobě. Zkuste být vědomě tím pocitem já. Pokud tam přijde nějaká myšlenka, tak ji nechte. Pozorností buďte pořád jakoby v sobě, na tom pocitu já. A komu to třeba nejde, tak můžete teď zkusit, to můžete všichni zkusit, už jsme to víckrát tady zkoušeli, vědomě přemýšlet. Čili vy automaticky zkuste vědomě přemýšlet. Tím pádem se mysl stiší a vy zachytíte ten pocit já. To, co tam zaměřuje pozornost na tu mysl, že chce vědomě přemýšlet, tak v podstatě to je ten pozorovatel. A tím buďte vědomí.